Ty se znáš osobně s Andrejem Babišem? No, je. No Andrej nekrade, Andrej si prostě zprivatizoval tenhle stát, to nemusí krást. On vlastně, já nevím, 20 ekonomiky tak úplně stačí, když těch 20 ekonomiky je tak jako nenápadně. Ani nechci říct privilegovaných, ale prostě, když jsou na té pásce vždycky první, a to je jedno, jestli je to Uniles, když se soutěží zakázky na lesy, nebo jestli je to Agrote, když se soutěží zimní gumy na auta policajtů, prostě to, to vůbec nemáš představu, jak tohle impérium je do státu prorostlý. To jsou no. neuvěřitelné věci. A tam nikdo nekrade, tam nikdo nedává nikomu prachy za to, že ta soutěž takhle dopadla. To, to, naprosto ne. Ten Andrej s touhletou malou korupcí fakt zatočil, to jako myslím zcela vážně. Protože ji nepotřebuje? Protože prostě jemu konkuruje, ne, že ji nepotřebuje. Jemu, je, jeho, jemu když je jeho, zaměst, jeho, zaměstnanci by ho okrádali vlastně. Že on říká, hele, nikomu žádný úplatek nedávíte, já si to zařídím i tak. Jako. No a jaká je tvoje hypotéza vlastně toho, proč Andrej Babiš je v politice, uvedu to do kontextu, protože uh, lidé říkají, uh, on už přece peněz má dost. To je nejhloupější věta, jakou ty lidi můžou říkat, já jim nemám za zlý. Je to jako říct, hele, já, když, když bylo jágrovi 30, tak říct, hele, on už, jako je, on už toho hokeje má dost, on už to nebaví. Podívej se, kde je jágr dneska, toho, toho odnesou z toho ledu. Hm. A ten Andrej je prostě jágr světového biznesu. On prostě nic než biznis nemá, jeho nic jiného nezajímá. Jeho vůbec nic prostě ani, ani v nejmenším nezajímá. Jeho zajímá jenom osud prostě agrofertu a jeho majetku a jeho světa. Je, bere to, myslíš, už, nebo mám si to představit tak, že to bere už jako nějakou hru, kde o to číslo? Ne, je nemocný. Prostě pro něj prachy jsou všechno. On prostě chce mít víc, on má pocit, že má málo. No jasně, potřebuje, chce mít vyšší skóre. No. Tam hmm. už nejde o to, že by se nemohl zaplatit tady v nebo něco. To zhruba od nějakých, já nevím, 100, 250 milionů osobních peněz už jako tyhle problémy nemáš. Hmm. A on má 400 miliard, tak jako to je úplně peníze. Ale on z toho pekelního kola neumí vyskočit přece. To závislost. No jasně. Mm -hmm. um. Řekni mi ještě ta, ta, jeho vila, jak prostě on teďka se objevilo, že má tu koupenou ten zámeček, on to není zámeček, že jo, ale ta vila. Tak uh, ty se pohyboval v, ve vysokém biznesu, víš, jakým způsobem tak bohatí podnikatele jako kupují nemovitosti, jak s nima pracují. Na tom způsob, jak on to udělal, je na tom něco špatně, anebo je to prostě běžná praxe, kdy se velký drahý nemovitosti kupují takhle s oplikou přes půlku světa? Opticky zvenku to vypadá jako úplně standardní věc, já vůbec bych si neodvážil na základě těch informací, které máme, to dneska problematizovat z pohledu České republiky. Jo? Jestli odved všechny daně v té Francii tak, jak měl, to si myslím, že spíš ne, ale zase o tom nemám, jako, že o tom nemám prostě všechny, všechny informace. Co mám konkrétně na mysli, v té Francii je zákon o dani z luxusu, ta daň z luxusu se platí z nemovitostí, který mají větší tržní cenu než 1,3 milionu euro, tak nějaké 30 milionů, což ten jeho majetek jako má řádově, ale je tam ustanovení, že za je to tržní cena, takže žádný tvůj odhad, ale to ti sdělí Berňák, kolik je tržní cena. A odečítaj se od ní dluhy. Takže i když máš barák za miliardu a máš na něj půjčenou miliardu, tak žádnou daň z luxusu neplatíš. Mm -hmm. A když máš daň Barák za miliardu a nemáš na něj půjčeno, hmm. tak platíš 1,3 každý rok. A jak znám pana premiéra, tak tohle se mu jako platit nechtělo. Jo? Ale jestli to tak fakt bylo nebo ne, to ať si tam zjistí ty hoši, ty hoši v té Francii. A já teď řeknu něco, za co mě tví posluchači nebudou mít rádi. Já už jsem. Ty jsi mě správně citoval, když jsem říkal, že prostě někdo krade a někdo nekrade a nesouvisí to s tím, jak má kdo hluboko nebo nehluboko do kapsy. Prostě lidi jsou jedny takový, jedny makový. A mně je úplně jedno, že pan premiér Babiš prostě zjevně má rád peníze. To mě fakt vůbec nevadí. Já prostě na té jeho vládě prostě mě nejvíc ničilo dvě věci. To, že s tou zemí nebyli schopni udělat nic ani v úplných blbostech že jsme tady 8 let opravovali 160 km dálnice a nepostavili jsme do dneška prostě silnici pořádnou do Vídně, do Lince, do Karlových varů, tak z, z toho je mi úplně jako prostě stydno vlastně za něj. Druhá věc, to ostudný nezvládnutí toho covidu. Prostě hmm. kdyby mu na té zemi jenom trošku záleželo, tak to nedopadlo takovouhle katastrofou. A on říká, že se snažilo. A možná se snažil, ale ne, ne jako bránit covidu. Jo. To si myslím, že jako by pětiletý dítě by to udělalo líp. Jo. A co mě možná vadí... Pro, hmm. Tady tohle, to jestli může trošku se v tom jako zarýpat. Uh, no já, moje, jako, nebo to, jak jsem to pochopil, jak to vidím, je, že on jako se reálně snažil tomu covidu zabránit u nás, ale možná, nevím, to neuměl, nebo měl kolem sebe blbý odborníky. Ty to vidíš jinak? Já vidím to, že speciálně na začátku té druhé vlny, to znamená teď, přesně před rokem, před rokem a měsícem, vědomě obětoval volebnímu výsledku životy těch lidí. Uh -huh. měli na stole někdy kolem 15. srpna jasný návrhy na opatření ve školách, který Plaga chtěl udělat. Měli jasný návrhy na protiepidemické opatření, který Adam Vojtě chtěl udělat. A ten Babiš jim řekl hovno, do voleb nic nebudete. A to byl ten tragický měsíc, který prostě nechal rozjet strašně tu druhou vlnu, kterou jsme hasili do adventu a tam místo toho, co by se to uhasilo do nuly, ty nemocnice se vyprázdnily, ty doktoři si odfrkli, což by znamenalo, že žádný advent nebude. A on už kalkuloval prostě s těma dle volbama, který teď právě slavnostně projel, tak mu ty jeho giganti, ty spin doktoři řekli, hele, ty lidi nemůžeš nasrat jim, nemůžeš se brat ty Vánoce, ať si klidně v lednu v únoru chcípnou, ale pustě do těch krámů. Hmm. Takže on je v této situaci úplně chladně, úplně chladně do těch obchodů pustil. Jo? A tím rozjel tu třetí vlnu, která byla fakt jako mimořádně smrtelná. A celý se to dělo jenom kvůli tomu, aby měl dobrý výsledek v těch podzimních volbách a teďka v těch letošních. Když se nad tím zamyslíš, tak vysvětlení jsou jenom dvě. Buď má chorobnou touhu pomoci a strašně chtěl vládnout, aby s tou zemí něco udělal. Typu, co dělá vůdce v Turecku nebo v Číně, kde ty jedničky faktu zemi mají pevně v ruce a někam jí posouvají. Teď nehodnotím, se doprava nebo doleva. Dělá tohle babiš? Ona tu zemi úplně sere. Jemu je to úplně jedno, co se tady děje. Takže pak už máš jenom to druhé logické vysvětlení, že se potřeboval udržet u moci čistě kvůli svému biznesu. A já vím, že to taky se fakt známe 30 let. Kvůli Agrofertu a dalším firmám. Mm -hmm. No ty jsi chtěl si nepovědět, co ještě se ti nelíbilo na té vládě? A ty si nezažil ten minulý režim, takže si nepamatuješ... Zažil, čtyři měsíce. <laughs> že si nepamatuješ takovou tu bláboloidní řeč, kterou používali ty bolševický aparátčíci. A oni mluvili jako Havlíček nebo Šilerová. Prostě já vůbec si nemyslím, že svět se má motat podle mých politických názorů a vůbec si nemyslím, že se my dva musíme na všem shodnout. To jsem dospělý. Ale hrozně mě baví takhle férová diskuze, kdy ty něco řekneš, já něco řeknu a ta věc se nějak vyřeší komunisti tohle neuměli, protože byli tak tupí, protože to byli většinou prostě obuvníci nebo prostě kovo, bráběči, který byli pak premiéři a tak dále. Tak oni jako tu debatu nemohli vést, protože ji nebyli schopní. A Babiš si vybral lidi, kteří jsou na stejné úrovni který do českých médií, do českého veřejného prostoru přivedli lež, jako standardní způsob výměny názoru. Takže prostě, když si něco řekl paní ministrině Šilerový, řekl si, uh, tohle tempo zadlužování je příliš vysoký, tak ona řekla úterý. Řekl, počkejte, počkejte. Ne, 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 tady skutečně se musí postupat tímhle způsobem. Ona řekla duben. A to je destrukce veřejné debaty, která jde daleko za rámec politického, demokratického soutěžení stran. Mně vůbec nevadí šílenec Okamura, který lže i ze spánku, ale lže nějakým způsobem, který můžeš uh, s ním polemizovat. Jo? On řekne, hmm. tady nám buší uprchlíci obrány, nesmíme je pustit dovnitř. A ty řekneš, mohl bych nějaký vidět. A je to nějaká debata a neřekne ti na to úterý nebo hmm. duben. Hmm. Jo. Takže oni prostě s cílem tím, aby udrželi tu moc tak ten veřejný prostor zamořili chováním, který jako je jednak strašně nedůstojný, ale vlastně ta země na ty čtyři roky jejich vlády se zastavila na místě. Protože nebylo vůbec možné se dobrat u jakýkoliv meritorního problému, jakýkoliv řešení. Já teď udělám ďáblova advokáta. Jo. Že když jsem se připravoval na rozhovor s Andrejem Babišem, tak jedna z cest, co mě napadla, je, podívám se do jejich programového prohlášení a budu ho konfrontovat s tím, co vlastně jako slíbili a co dodali. A já jsem zjistil, že oni prostě z nějakých já nevím, 40 bodů, 40 projektů, tak jako neudělali všechny, ale udělali třeba jako tři čtvrtiny. Jo. I s těma dálnicema, tak já teď nevím přesná čísla, ale tak oni řekli, že prostě postaví 200 km dálnic a postavili jich prostě 170. Jo. Počítám, nepostavili, počítám, nepostavili je, nic, opravili, počítám, d, d jako opravili beton. Jako jo. <laughs> Jasně. Ale Vlastně oni z toho svého programového prohlášení, tak ty projekty naplnili na nějaké jako, třeba tři čtvrtiny. Takže tam byla nějaká jako snaha asi dotlačit ty věci. A věci, které. Takhle. Já jsem celkem veřejně vládu, ano, za některé ekonomické opatření chválil a nemám problémy pochválit znova. Jo, to, že za té ekonomické situace, která ze jejich vlády byla, nezvyšovaly daně pro firmy, bylo super to, že za té situace, jaká byla, nepodlehli socanům, který mají furt ty představy o těch bankovních daních a sektorových daních. To, že to neudělali, bylo super. To, že nechali v tom covidu takovým jako téměř až neviditelným technickým způsobem spoustu prachů ve firmách, kam ty prachy patřily, různýma daňovýma opatřeníma, nemyslím změnama sazeb nebo změnama daní, ale tím, že nějaký peníze, které se měly posílat státu, oni řekli, neposlejte a tak hmm. dále, a tímhle tam nechali třeba 40 miliard, tak to bylo skvělé. a jsem jim za každý ten bod zatleskal, protože to byly racionální, národohospodářsky správné opatření, který by udělal každý chytrý člověk. Jo. Že neudělali pak dalších sto jiných, to je jiná věc, ale co mě hrozně vadilo, že oni si stoupli před ty televize a řekli, hele, my teďka dáme tisíc miliard na podporu té ekonomiky. A teď každý myslící člověk věděl, že to nejde, protože to do té ekonomiky nejde dostat. To nejde prostě. Jo? A oni to ale říkali pořád do zblbnutí, protože z nás všech chtěli mít ty voli, který prostě jim uvěřejí v té bolševické propagandě. A jedna věc jsou voliči, to je jako jedna věc. Ale ty jsi tady řekl, že jsi měl kámoše, který otevřel hospodu a zbankrotoval. A teď si představ, že ten kámoš si pustí televizi, čt 24, a tam předstoupí ministr Havlíček a řekne, nebojte se, táhneme hmm. vám na pomoc, dáme tam tisíc miliard. Tak co uděláš? Tak ty poslední prachy, co ještě doma máš, který by si do té firmy už nenes, protože už by se z toho bál, tak tam dáš, protože oni ti slíbili tisíc miliard přece. Hmm. stát tě v tom přece nenechá. Kurzarbeit. Na tom pracovali rok a není. Takže kdyby byli poctiví, tak mě jejich praktická ekonomika v mnoha ohledech vůbec nevadila. Hmm. Kdyby řekli, hele, sorry, nejsme západní Německo, žádný kurzarbeit nebude, nespolehejte na to tak spousta těch soukromých majitelů, který ty poslední úspory do těch firm nanosili, by to neudělalo. Zavřeli by tu firmu, lidi by šli na pracák a nic by se nestalo, protože ty stejné peníze, co šly do těch antikovidů, by šly do té podpory v nezaměstnanosti a akorát by nevycucali ty, ty majitele z posledních peněz. Takže hmm. ono prostě, vidíš to na každém kroku, že taková ta důvěra mezi občanem a státem je jako... Jako bez toho nemůže společnost fungovat. A tyhle ty lidi, jak pak mají říkat lidem, aby se očkovali? Hmm, hmm. um, ještě mi napadá příklad, když Andrej Babiš říká, už nikdy nebude lockdown, tak za tři týdny lockdown je. A, a beru osobní zodpovědnost oh. a přísám na zdraví svých dětí. Lidi to úplně karikatura. Prostě kdyby se takhle, kdyby nám bylo sedm a měli jsme takovýhle spolužáka v první třídě, tak se s ním prostě nebude nikdo bavit, protože ty malé děti tohle hrozně irituje. No. Ale my jsme jako dospělí a my se jako přesto dokážeme přenést. A já myslím, že to je špatně. Ta naše generace to má trošku těžší, než to třeba měla vaše? Neskutečně, jako no. miliononásobně. My jako Češi jsme v tom úplně tragicky. No. Tady všichni prostě chtějí ten majetek nahromadit a ten den, co jdou umřít, tak ho chtějí mít nejvíc. Za deset let tady revolut být nemusí z nějakého důvodu. Zajtra a... tady nemusí být. Přišel si samozřejmě o strašně peněz a zase nemáš koho žalovat. Teď jsme domluvení že tenhle dluhopis, co doporučuje paní ministrině Schillerová, takže si babička fakt koupí. Viděl jsi, když teďka Elon Musk představil toho jejich robota? Mm, to byla strašná píčovina. <laughs>